náročný to byl zápas, ale já jsem si ho užil a proti Kanadě se nechytá každý den, takže já jsem si ten zápas maximálně užil, atmosféra byla výborná a jsem rád, že nejsem rád, že jsme vypadli, ale aspoň, že jsme ten turnaj takhle zakončili důstojně a musíme se z těch chyb poučit a třeba jim to příští rok vrátit. No. Určitě proti Kanadě takovýhle zápas odehrát, to prostě není hanba a možná mě trochu mrzí, že jsme ve skupině ztratili body trošku zbytečně se kterýma soupeřema, se kterýma jsme měli mít 3, tak jsme udělali jeden bod a to nás stálo třeba tohle soupeře, ale pak jsme mohli mít třeba Ameriku, Rusko, takže on si člověk moc nevybere, ale jsem rád, že jsme mohli být tady a že jsme odehrali takhle dobrý zápas a já jsem si to užil. A já jsem rád, když na mě toho jde víc, takže já jsem ten zápas jako odchytal rád a děkuju trenérům, že mi dali takhle příležitost, protože to pro mě byly výborné zkušenosti a opravdu super zápas to byl dneska. No a řekli jsme si, že zkusíme třeba ze začátku překvapit a to se nám povedlo, dali jsme góla. Bohužel jsme to ve druhé třetině už neudrželi a Kanada už si to pak ke konci hlídala a měli několik dobrých šancí po celý zápas, takže to je těžký s nima hrát, no, ale já jsem rád, že jsme to takhle zvládli, ale bohužel ne se šťastným koncem.